Tady je můj kamarád, co to pek, ten řek, ten to umí výborně, ale nevím, kde sedí, kde tady sedí. Ahoj. Jo, tady sedí v první řadě, ano, Janis. Gratuluju. Výborný, no. Ale... Už jste se napapal? No, ještě ne, a uvidíme, jestli nebude další runda. Ale je to výborný dort. No a... Dobře, a vy jste, pokud vím, jste velká kamarádka s paní Norisovou, že jo? Se Zuzkou? No, mm-hmm. Jste spolu nějak vyrůstali v Malackách, nebo? Plně, no, ona je starší ode mě asi o 6 hodin. O 6 hodin? Ona se narodila 24. ledna, je 25. ledna, naše maminky rodili. A vy jste se obě narodili v Malackách? No jasně. Proto to víte, že tam se rodí pár lidí jenom? No takhle se tam narodí a pak žijou v Praze. Takže tam je přehled. A, ano, ano. Když se někdo narodí, tak to vědí celý Malacky. Ne, ty naše maminky... Ty naše maminky se znali, dokonce maminka mi ještě říkala, že Zuzkina maminka měla nějaký modrý ručník nebo něco takového. No, myslela ručičky. Ne. Měla modrý ručičky, ale proto si pamatuju. A my jsme vlastně odporodnice spolu, no. Pak tam byla taková pauza a pak jsme se potkali až na základní škole, kde jsme prostě spolu seděli v lavici. Pak jsme šli na konzervatoř spolu, tam nás taky vzali a pak šup do Prahy. No, přišla jste impozantně s dárkem, s plynulým jaksi projevem. To tady lectvá herečka tak nezvládne. Ne? Mm-mm. No tak. Tady odpovídají někde jak ve škole. Já jsem se týden připravovala. No ale mě by zajímalo, jestli jste tam měla takovou oblast, kde jste si říkala, tohle není dobrý tady. Neřeknu. Neřeknete, jo. A proč? Tak buď to tak, jako, tak nechci se na sebe tady úplně teď třeba znemožňovat nebo něco, že... A tak to nejde, nechce... ne, oblast, já nemyslím něco konkrétně. Oblast, bylo to jako z osobního života nebo z pracovního? Čili z osobního. A proč? Ale na mě stejně nic nevyšťouráte. No ne, vůbec. Já na nevím. Vás nechci nic vyšťourávat, no vůbec. To chraň no, někdy pámu. Jste to dělával, já jsem to tady sleduju, ten váš pořad. Já se ptám lidí na jejich vztahy a oni no. Pak z toho omdlívají některý. Jako, mě se furt tady všichni na moje vztahy, já to považuji za normální. Vás se ptají na vztahy? No. No, ale vy nejste moc dílnej teda. Já jsem už všechno řekl. Dvakrát. A žena, děti, všechno. Někdy i pláču při tom. Všechno, ale já na tom nevidím žádnou anomálii. Jako, to je jako někoho se zeptat, jste vdaná nebo to? A co si to dovoluje? Ne. Nebo a váš manžel vám rozumí? No tohle to teda. A to vy nejste. Ne, já jenom nemám vlastně ráda teď jako takový to, a nemluvím o dětech vlastně nějak moc, jako už po těch i autorizovaných rozhovorech, protože vždycky pak jsou ty jiný časopisy, který to překroutí. I to, ano. Co řeknu, a v tom jsou jako mistři, že my teď údajně máme doma celibát, jo, což jsem se divila, ale tak... To já, pozor, to a řekl to psycholog, pořád. Jako nějaký údajně, a tedy, takže... To řek. No, na základě toho, co oni tam popsali. Ale to mi taky hádka v ložnici a no. Takovýhle, no. Ale my to čteme s nadšením, co ty idioti vymýšlejí, aby se uživili, oni jsou na dně, že jo. A to je pravda. Tak oni musí něco vymyslet, no, a když se nic neděje, tak tohle to jako je nestíhatelný. No, tak si vymýšlej tohle. To že, je, když to... je konflikt, tak si to pak dokážeme vysvětlit. A chceme. Zatím chceme. Tak... Jo, mně stačí, že vůbec máte konflikt. A to kdo je, ježišmarja, kdo by ho neměl. To mě spadl kámen ze srdce, protože takový ty dvojice, co nevědí, co je konflikt. Tak my už máme 12 let jednoho psa a dvě děti, tak to už je tolik záležitostí a situací, kdy vznikají konflikty. Ten pes to mi tam nehraje. No to bylo naše jako první něco, co jsme se začali starat a pak děti. Já bych měl pes, co se psem, ten je sticha. No, tak kdo ho vyvenčí a tohle u jo, tohle, no, jo, a všechno tak to je, no, tak, a kdo ho vyvenčí? No, to nikdy byla prekérka, že jo? Byla prekérka, no, jo? No, jistě, když jsme oba dva nebyli doma. A co je to za rasu? Retriever. Ten dlouho vydrží nečůrat. Jo, takhle. Bych toho vašeho chudáčka nechtěl vidět. Teda. Ne, pozor, to je úplně milovaný pes a má tu nejlepší péči, ale někdy se to sešlo, že prostě jsme se nesešli a on teda vydržel doma. Ale oni, jak jsou i ty asistenční pejskové a všechno, tak oni to umí, že jim to netrpí, takhle netrpí. To vy víte, vy jste o tom s nima mluvili a on tak říkal, netrpím. Ne, tvářil se vždycky spokojený. Já jsem rád močojemem. Nebo vidíte, že má dobrou náladu, asi se mu chce čůrat.
Ne, on je fakt, je to v pořádku, my jsme nikdy to bychom toho nám. No a máte dvě děti, že jo? Mám dvě děti, ano. Evelinku a Emilku. Dvě dcery, to... Co pak? No, bude to bolestný, že jo? No, vy máte sami syny, že jo? Mm-hmm. Tak to, no, tak to nevíte, jaký to je mít dceru, tak to no, zaplať pambu, zaplať pambu. Jako to by pro mě bylo asi, pambu věděl, proč mi dceru nedal. A vy máte problémy s dcerama? Já ne, já jsem dcery vždycky velmi rád. Byste chtěl? Jako potkával a já neznám nic lepšího, než jsou dcery. Ale víte, jak mají dcery rádi tatínky? Vím. Hrozně. Mazlí se. A my jsme no, spolu na ně vzpomínali vždycky. No. Ne to vím a mazlí se s tatínkama, nebo s někým, kdo je jim blízko, podobný, nebo... Ne, to jo. A pak by se vás i postarala taková dcera? Já na vím, ne, já proti dcerám ani slovo. Ne? Jenom bych se bál jí mít a i můj otec s tím měl určitý problém, já měl dvě sestry, že jo. Pak se tam začnou objevovat takový tyhle ty individuál. No. Začne to s těma beďarama, je doma Lena, tohleto. My už máme doma individuum a je bezvadný. Je bezvadný, jo. Gentleman. Prosím vás, kde jste k němu přišli? Sedmi letech. No je to spolužák. Kolik že mu je? Sedm. Jo, takhle, hračka. Hračka jako, no, kočkodánek takový. Tak. To ne, to je neplatný. Až mu bude 17, tak 17? Si řekneme, jak je milej. No. Dobře, uvidíme, no. Kde je Jaruna? Ale... Nemusí to tak být v každý rodině, to je pravda. No, já jenom mám takový vnitřní neklid, jako jenom na to pomyslím. A tak třeba přijde někdo tak, jak jste vy, že jo, jsou i takový to bych teda kluci. Těm holkám svým nepřál, opravdu. A vy jste zlobil? Přišel někdo jako... Já jsem nezlobil. No. A tak co? Nezapadte do nějaké rodiny? Já jsem měl pocit, že dělám všechno správně. Jo, jste nepochopený. Ale ty tatínci to nevnímali tak. A hlavně ty fotrové ne. Jenom, že dneska jsou fotrové pokrokoví. Jo, no, jasně, já nevěděl, to úplně jak se to projevuje. No, že ty děti, kdysi všichni jsme běhali po ulici a všichni si ty lásky jako tak jako schovávali, že aby to děti nevěděli, ale dneska už je to věc veřejná, protože ty chudáci děti nemůžou běhat po venku, že jo? Takže hned to je, maminko, přijde můj kluk, že jo, můžu s ním být. Já vím, ale to mě taky nepřijde. Jako... Je to trošku něco jiného, no, ale to že tak by, bude. Jako, no, já si ne? To představu, že přišla dcera a řekla, to je Jarda, on tu s náma bude bydlet. No, ty buď pokrokovej a my budeme pokrokový vedle v pokoji zatím. No a vaši synové si holky nevodili to, co je nechali před dveřma, nebo co? Kam, k nám domů? No? Nevodili, ne. No, oni je ukazovali pak po čase, ale jako nevodili, nebo nežili s náma ty holky, ne. Tak nemusí žít, ale přijdou na návštěvu do pokojíčku, hrajou. No na návštěvu, hrajou, jo, si, na návštěvu, jo, no tam no, jde jenom no. O to nesplesit tu poslední s tou předchozí, ale jinak ne, to jo, to já se k ním rád chovám střícně, tak já je lituju rovnou a nemůžu jim to říct, že jo, ale... To jako je dobrý, ale neměl bych tu zodpovědnost mít dceru. No a takže to tam problémy nemáte, v tom jste harmonické. A máte ne. Teda nějakou oblast, kde trošku ten konflikt, kromě toho retrieva močojemnýho, který... Jak často chodí čůrat ten pes? Venčím ho 3x denně. Jo, no tak jo. To jakž takže. No a tak to, tam jste měli takový problém teda s čůráním retrievera. Ještě něco se vám objevilo? Ne, nespomínám si. No a co vy jako herečka... Když večer hrajete, tak jak je to s tou péčí o ty dcerky? Dobře. Jo. Je to dobrý, máme výbornou babičku a tetu a strejdu, takže všichni takhle hlídají, no. Když potřebujeme. Buď tatínek, maminka, nebo je to v rámci rodiny, nemáme chůvy a zvládáme to. A zase tak moc nepracuju, já si to tak hlídám, aby to bylo jako pěkný, jo. Aby ty holky jako jo, si to užívaly. A vy jste takový typ hospodinky jako? Nevím, co považujete za hospodyňku. No, že třeba ale... jednou za měsíc uvaříte, nebo tak. Jo. Tak to jo, vařím moc ráda, vařím každý den, ale... Vaříte ráda? Strašně ráda. Jo, to mě dojímá. A dobře. Jste taková sebejistá. To v tomhle jo. Jo? Jo. A i přesto, že jsem třeba nejedla maso, tak jsem vařila i maso. A vy nejíte maso? Já jsem ho nejedla 23 let. Aha. A nevím, co se stalo, teď jsem ho začala jíst. Dostala jste rozum.
Já jsem se totiž o výživu vždycky nějak zajímala a pak jsem četla, i když jsem porodila první dítě, že jako co ty děti mají papat a to a všude bylo, děti nesnášejí maso, tak já hrdá vegetariánka si říkám, no jasně, že nesnášejí maso, protože to mrtvoly a všechno, já jsem byla jako revolucionář v tom. A moje děti jsou absolutní masožravci. A Evelinka byla schopná ve 3 letech zajídat na Slovensku kuře s řízkem, jo. Takže si no říkám, měla, asi ty knížky nebudou úplně jako... To měla z toho zeleninovýho domova. No, a pak si říkám, ježiš, já, co si mi způsobila, chudinka, trpěla asi v tom bříšku bez masa. Takže mě se to asi přes ty děti začalo tak jako otvírat, že ty názory, třeba je to úplně všechno jinak, než jsem si já přečetla, no. Tak jsem byla taková zblblá. A teď jim maso tak jako občas. Občas, když mám chuť a musí být dobrý, nějako tak denně. Dobře, a kde teda s váma hrozí takový konflikt? Jako, kde by si člověk měl dát pozor v tom partnerském vztahu? Myslím. Ale jako já jsem nekonfliktná, já jsem strašně hodná, já jsem no teď pravdu, chápající pravdu. Míru, milo, jako ne, ne to věřím, všem, ale přece jenom znáte to, někdy se to stane, člověk se... No za blbosti, vždycky za to je za blbosti. Jo, za blbosti. Mm-hmm. No, pak máme svý dny ženy, že jo, tak to taky úplně nejsem třeba někdy naladěná, no, takže blbý otázky, no. A víte, že muži prý taky mají svý dny? Jo, všimla jsem si. Čet jsem o tom. Já jsem o tom čet, ale my to máme o to těžší, že nevíme, kdy je máme. No ale ty ženy to vědí, když si taky, já když jako si starší zajdete do ty svý, taky, svý ulity, když si tam tak jako zalezete a se tváříte, že nic není a něco je. A žena se opýtá, co se zeptá, a co se děje? A jako... No protože si říkáte, co se to se mnou děje? Jo, jo takhle. Až co to, neumíte, to se mnou jako... sakra je? Až si pak řeknete, já mám své dny. A... Ale o to je to těžší, že my nemáme jak si se čeho chytit, tak to musíme poznat takhle sami pracně a někdy v tom návalu práce to i přehlídneme. No. Tak to máte štěstí. Ale tak vy, když jste ze Slovenska přišla sem kdy? Vy jste sem přišla? Bylo mi 18, 19, teď je mi 39, 21 let jsem tady. No už víc. Ale tak jste sem přišla po 18? No, 18, 19, takže jsme na konzervatoři na Slovensku. Rovnou do Prahy. Byla bomba, co? Byla. Byla. Já jsem přišla vlastně na rok kvůli muzikálu Pomáda a nás přišlo víc Slováku, a tak jako, že si to vyzkoušet. A pak už jsme tady jako zůstali, no. Už jsme se nevrátili. No, ale jezdíte tam. Ale jezdím za rodinou a moc ráda, ano, samozřejmě. No, no a když ty holčičky vyrostou, tak máte nějakou... Nějaký ideál, co byste chtěla, aby dělali? Nemám. Protože chtěla jsem říct, že asi budu dělat něco podobného, co děláme my s Honzou, že jo? Protože jo. K tomu inklinujou a zpívají, tančí a všechno tohle, ale nechci to nějak předjímat, ani to podsouvat, ani chci, aby to šlo jako podle jejich cítění, no. Ale oni jsou teď jako tak jako by všestranně, jako všechno no. Je zajímá, takže nevím. A vy s Honzou i hrajete spolu? Měli jsme jedno jediné představení spolu. A nemáte problémy, když spolu hrajete? A tu jsme neměli problémy, ne, bylo to fajn. Trošku uzkoušení někdy, jo, ale když bylo pak, pro nás... Co tam bylo? Ne, tak a to já jsem si musela jakoby krotit, já jsem trošku někdy netrpělivá. A... Mm-hmm. To z vás leze pomalu, no. Ale to by bylo asi i s jinýma kolegama, že někdy to máte takového, že ten člověk by to mohl udělat, že ty, vy máte tu vizi, jak by to jak mohlo by to vypadat. Ano, a teď on to ještě tak úplně nemá, no tak třeba něco řeknete úplně jako nevhodně, ale hned to vemete zpátečku, protože vám je to líto, nechcete někoho to. Ale nemám nic konkrétního, akorát vím a pak jsme spolu hráli a to bylo hezký. Jo, no ne, tak vy, když si něco vymyslíte, tak můžete spolu jezdit, že jo? No to jsme ještě nejezdili, to je dobrý nápad, no, to bychom mohli, jenomže on je v angažmá, takže to je strašně těžké jezdit, že jo. No to je pravda. Dát to dokupy. A tohle byl Sugar, to byl muzikál Sugar, někdo to rád horké a on mi hrál to, ježiš, to byla Josefína nebo ta druhá? To je no, jedno, toho, oni to lidi neznají, to dělá jenom herci, furt probírají ty role, nikdo jiný to nezná. A Sugar zná každý. Ty jsi hrál Lušákče, já hrál Mukáše a ty jsi hrál tohle a to hrál tenkrát Jarda a Pukáše. Jasně, je to trapný, nikdo to nezajímá, vůbec nevědí, se neorientujou. Ne, a Sugar zná. Jste... Nezná, je. Někdo to rád horké zná. A to znamená, no, někdo to rád horké a nevědí, že Sugar je z někdo to rád horké. No tak už to teď ví. A někdo to rád horké zná jenom starý. Ale co vaše pravdomluvnost?
Máte tendenci nadnášet, nebo... Ne, já jsem... Nemáte takovýto bajný lhaní, že věříte tomu, co říká? Ne, on někdy říká, že ho nechápu, ale já si myslím, že jsem velká opora. Opora, i když někdy ho nechápete. V čem ho nechápete? No, tak to jsou takový ty maličkosti, jako jo. Když prostě... takový maličkosti, jako pláta, tyhle kraviny. No. Co si řekl? Plat. Plat. Mzda. Mzda. No, tak to víte, všichni herci furt máme nějakou, co bychom chtěli dělat a hrát a tohleto. Tak Honza si třeba o tom povídá víc než já. Já jsem člověk, který umí za tím divadlem a za vším tak jako zavřít dveře, nazdar a pak jsem už doma, maminka a tohleto. A on to trošku víc prožívá. A to si myslím, že máte všichni chlapi jako v týhle branži, že se tak víc prožívá. Já vůbec, já už před domem stichnu. Už... Že musíte, že jo? Nemusím. Nemusíte, dobře. Mě řekne Ivanka, co děláš? Já řeknu, já nevím. Já přicházím po každý jako nový člověk vlastně. No ne, vy si to víc nosíte v sobě, všechny ty vaše témata. Prostě žena přijde domů a už jede. Pračka, no vy tomu říkáte vznosně témata, ale jsou věci, které nám lezou na nervy, no tak to máme v sobě. V sobě, no. A pak jsou sny, které máme, ty máme taky v sobě. A teď se to tam mele mezi sebou. No. To, co vás štve s tím, po čem sníte. A pak to vyvrcholí žena, která a to jsou proto nemá dny. Pochopení. No. No a no, začne mluvit o jídle nebo o něčem takhle jako... Banálním, banálním, že jo, ale přitom důležitým, protože když něco jíst, tak je špatně. No to je jasný. No vidíte. A nemusí se o tom mluvit, tak to podá mlčky a... Někdy stačí mlčky podat jídlo. Nevím, že ty tichy domácnosti jsou pak jako někdy nevydržení, že jo, jako by... Jsou, no tak to jo, to jo. A to máte dlouho, jo, někdy? Dlouho to nevydrží, ne. Ale někdy asi je to potřeba, ono vlastně tím věkem to stoupá někdy ta mlčenlivost. No tak ona přirozeně, už jste si to hodně řekli taky. Tak si tak říkáme, ano, vlastně si tak člověk odpočíne. A tak je to to jsem ti vyprávil, jak jsem poznal Jarunku a ta žena často řekne, to už jsem mi vyprávil několikrát, takže ono to je další důvod, proč to mlčení přibývá. Ne, a to není můj případ, mě totiž Honza několikrát opakuje věci, protože já mám krátkodobou paměť. To je ale výhoda. A já, ano, je to výhoda, já můžu vidět film několikrát za sebou, ano, ano. Na vtipu se zasměju 10krát. Ano. Vím, že jsem ho slyšela, ale už si nepamatuju pointu. Ano, já z tohohle trochu žiju taky s Ivankou, že má velmi krátkodobou paměť. No, ale... A já taky, tak já ani nevím, že jsem jí to říkal, takže já to vždycky řeknu s plným nasazením. Tak ale to jste na tom dobře, jenomže... Už jsme v ráji takovým jako vlastně. Už jsme nadšený ze sebe, protože se vlastně poznáváme. To vám věk přinese, tuhle nádheru. Tak to se která, no, ale tak to se zlepšuje, to ten, ta příroda nebo pánbu zařídili dobře, že ten mozek ochabne a vlastně vás vysvobodí. No, by to mám, ale zase tak, že já právě si některé si nepamatuju, když jsme spolu třeba byli v kině na něčem a on tím jako trošku trpí, že si to nepamatuju, že jsem to viděla třeba s ním. No tak to trošku chápu. A to je to blbý. Tak já se těším, když on dospěje do fáze, jak ví, že už taky už to bude mít vlastně. To se pak takhle zlepší, no, oběma. No, teda no. Ideálně, když se to děje synchronně. Synchronně, no tak to. A s tím kinem to ještě, kdybyste to měla s dětma, už je to hodně nepříjemný. No. Takže, no... Jako... My tady máme nějaký taky fotografie z toho. No dobře, a tak když jste dostudoval tu státní? Tak jsem byl potom jeden rok... Na... Byla burza zase někde? Byla burza, burza už nebyla, ale byl jsem jeden rok teda v Bohemia Balletu jsem působil, to je vlastně soubor při konzervatoři. Ano. Ještě pro mladý absolventi, to je takový jako ten první krok po té konzervatoři, abyste získal zkušenosti potom do divadla. A to jsme opravdu procestovali celý svět. Byli v Kolumbii, v Japonsku, v Číně, díky panu řediteli zase, který rád cestoval, takže on nás všechny zbalil a furt vždycky někam vycestoval. Pardon. Tohle je třeba z čeho? Tohle to se jmenuje separatnost, tedy oddělený uzle česky. Je to z poslední produkce Národního divadla, komponovaný večer, který se jmenuje Timeless. A tohle je střední část toho večera od choreografa Emanuela Gata, Izraelce. Takže, no... Jako... My tady máme nějaký taky fotografie z toho. No dobře, a tak když jste dostudoval tu státní? Tak jsem byl potom jeden rok... Byla burza zase někde? Byla burza, burza už nebyla, ale byl jsem jeden rok teda v Bohemia Balletu jsem působil, to je vlastně soubor při konzervatoři. Ano. Ještě pro mladý absolventi, to je takový jako ten první krok po té konzervatoři, abyste získal zkušenosti potom do divadla.
A to jsme opravdu procestovali celý svět. Byli v Kolumbii, v Japonsku, v Číně, díky panu řediteli zase, který rád cestoval, takže on nás všechny zbalil a furt vždycky někam vycestoval. Pardon. Tohle je třeba z čeho? Tohle to je, to se jmenuje separatnost, tedy oddělený uzle česky. Je to z poslední produkce Národního divadla, komponovaný večer, který se jmenuje Timeless. A tohle je střední část toho večera od choreografa Emanuela Gata, Izraelce. Prosím vás, co vy tančíte za postavy hlavně? Tak tam se to taky rozděluje typově, ne? Hmm. A k té typovosti patří i ten způsob vašeho tance, nebo jenom typovost jako no, obojí, obojí. Obojí? Jo. Tak princ ze mě nikdy může být. Jak to? Tak to nedoženete některý věci. Jako a co byste doháněl? Jako? Jste princ, jak když vyšije? Takový arabský princ. No, takový princ, no. Jako ne takový ten vybledlák se hůl, ale pořádný princák. Jo, jako. Jo. Já dělám spíš nějaký ty, no, ty charakterní role, což jsou role, které se nějakým způsobem vymykají určitým stylem, určitou stylizací pohybu nebo právě to vzhledu. To jsem se chtěl zeptat, ono se tančí jinak třeba grázl, že jo? než ten blbeček druhý, ne? Ale ten grázl je většinou daleko zábavnější role. Daleko jo, jako jsou tam salta, jo, nebo co tam je? Jsou tam i salta. Při takové roli jsem zvyklou byl klíční kost při premiéře. Já vlastně mám spoustu takových hezkých zážitků, bolestivých, ale rád na ně vzpomínám. No ne, protože ten, co dělá toho prince, má hodně takový na tu holku a hodně nosí taky tu baletku, no, že jo? Je to hodně o té partneřině. Jo, jo, a tak je to lopota tahat zvedatý, to, že jo? Lopota. Když to ten bezcharakterní, ten jenom krouží okolo a vsteká se. Přesně tak. Že jo, a teda má pohyby nějaký a tak. No, ale teďko, oni ty trendy se ohromně prudce vyvíjejí i v tom baletu, že jo? Proti tomu, co to jo, bylo to před tak, 20 lety, tak to je dneska úplně jiný. Ten současný tanec, no tak jako převládá, to je pravda. Už v těch klasických divadlech, které jsou založené na klasické technice, klasickém tanci, tak všichni chtějí přivést nějaký moderní tanec do toho, ten současný tanec. No ale kdo vás tam jako hlídá? Třeba teda myslím choreograf nebo ten choreograf, že jo? Když je třeba po představení, že vám řekne, dal jsi to koleno málo vysoko? Taky, ale co jsou baletní mistři, no? Který už převezmou tu práci toho choreografa. Choreograf to přijde s vámi naskoušet nebo vymyslí to, no? A pak už to mají na stole baletní mistři a ty koukají, mají povinnost chodit na představení a dělají právě tohleto. Jo. A co třeba je takový malér, jako co bych mohl jako baleťák čekat, že málo tak zvedám nohy? Nebo... Často to ani ne, to všichni zvedají docela dost vysoko, ale často se stává, že máte v okno, nebo že se... Jo tak, no tak zacupitám, ne? Zacupitáte? Jako, že udělám takovou svoji variaci. Jo, nebo začnete se točit, vždycky říkají, když nevíš, tak si toč. Piruetu. Že kdybych šel na nějaký balet a někdo se tam pořád točil, tak ten má... Já, ten má problém. Ten má Alzheimera. Já nevěděl, já vždycky obdivuju ty piruety, že jo, protože to je strašná věc. Teda ona pirueta nevadí, ale jak ji zakončit potom, no. By člověk nezaletěl někam. A čili to je oblíbený trik, že když nevíte, tak se zatočíte. To mě to nikdy vlastně nefunguje, protože jsem si ty piruety nikdy nenaučil vlastně, takže já spíš jdu k zemi, já si jako chytám tý zemi. Jo, vy děláte, že jste objevil něco na koberci. Já to hledám. Osud. Ale zajímavé je, že tyhle ty situace, kdy jako se něco nedaří, tak se zdá, že v tom okamžiku se vám to zdá nekonečný, to je, se odehrává zpomaleně. Ano. Že když třeba například uklouznete, tak zpomalí ta hudba a vidíte ty diváky, jak si uvědomují. Ano, jak si prohlížejí ten sklouz. Nejdřív vás jako sledují s takovým obdivem, dá se říct, jako že to je krásně, jak mu to hezky jde. A ano, ale tohle to a usmívají se. My to známe z činohry. Vám vypadne text a projede vám celý život od dětství až do té chvíle, kdy vám vypadne ten text. Přesně tak. A lidi taky, lidi vidějí celé vaše dětství, koukají na hodinky. No, my to máme podobný, ale v tom textu, že jo, nebo No a jezdíte na Maltu taky ještě? Jezdíme na Maltu každý léto, když je příležitost, tak i přes rok, ale... A na Maltě se mluví taky maltsky ještě, že jo? Malta je bilingvální země a na tom se mluví maltsky, anglicky a malčtina, no. To je zajímavý jazyk, je to semitický jazyk. A vy umíte maltsky? Umím maltsky, jo. Prosím vás. Jo, tak vy jste tam vlastně chodil do základní školy a tak, ne? Taky, ano. Jo.
jsem tam dostudoval vlastně střední školu, středoškolské vzdělání na Maltě, než jsem se přestěhoval sem do další střední a pak ještě třetí střední. A tady nebude moc lidí, kteří umějí maltsky. Nebude tady. Bude to, to byste mohl mít ještě jako vedlejší úvazek. Vy byste mohl dělat pro firmy ohromné večírky. Že byste tlumočil a ještě k tomu tančil. Mm-hmm. A když byste nevěděl, tak byste udělal piruetu. Můžu ještě s dovolením, já jsem právě bylo představení, co se, jsme hráli v Laterně Magice, teda na nové scéně s Laternou Magikou, kde jsem hrál roli divocha v představení, které se jmenuje Podivodné cesty Žila Verna, ještě se hraje dodnes. A ten pan režisér si přál, abych jako divoch v jistý okamžik tam najednou jako vydal pár skřeků v nějakém smyšleném jazyce. Tak jsem říkal, že to je skvělá příležitost. A pozval jsem na premiéru naší rodinu, bráchy a tehda tam byl taky na návštěvu bratranec se svojí přítelkyní, taky malťankou. A já jsem prostě nějak, nejdřív jsem se ujistil, jestli tam není žádný malťan v publiku. A pak jsem spustil jakou škálu jako nejpestřejších nadávek, co znám. A teď celá zadní řada, kde byly jako ty moje rodina, se úplně chechtali smíchy, tak samozřejmě náš šéf jako zjistil, že něco bylo v pořádku, ale tak... A divadlo zpozornilo, co se to děje, že no. Se tomu někdo směje. Oni... Ale ono tak, když se to dělá, tak to vypadá, to u nás dělají komici imitátoři. Mm-hmm. Že takhle předstírají řeči. Vypadá to, že jste si ji vymyslel právě teď, tu malčinu, protože to je tak nezvyklý. Tak nezvyklý, ano, je to tak. A na druhou stranu, mají tady malťani nějaký spolek nebo klub nebo něco? Pokud já vím, tak ne. Já vím jenom o těch Čechomalťanech, to byly právě skupina doktorů, kteří se ostěhovali na Maltu společně s tátou. Tehda v těch to bylo v tom období jako výpomoci, že jo? Tak no, nějaký lékařský nebo co? Myslím, že 79. rok to byl. To byla politická krize na Maltě, tak jako tady. A, no a spoustu českých doktorů se ostěhovalo na Maltu a teď jsou vlastně většina z nich už je zpátky tady v Čechách a my tomu říkáme jako Čechomalťani a pořádáme čechomalťanské večírky. A... No to je krásný, ale je jako přímo malčský, tak oni tady těch úplně originál malťanů bude asi minimálně, co? To asi jo. To asi. Není, no a tak zůstalo jméno, ale vy jste ho jela poprvé. Poprvé. Kvalifikovala jste se nejdřív, že jo? Kvalifikovala jsem se na Merzogarelli, to musíme každý jezdit, když chcete jet Dakar, tak se musíte kvalifikovat. A pak jste jela Dakar. Ano. My tady máme z toho takovou ukázku. A Míšo, dejte dort tady, Olí. Já už mám nachystány, já jsem nechala vyrušovat. Tam sedíte jak pecka. Já jsem tady, krásnou písničku. Děkuju. To víte, já jsem. No, my se tady můžeme podívat, to je z Dakaru? Je to přímo z Dakaru. No, jenom aby lidi měli představu, co to děkujeme moc krát. A už si nedáte ještě kousek? Ne, já možná při solí pak dáme. Ale... Dobře, solí. A tady jste nějak uvízla, nebo co to jste vy tohleto? Pojď za mě. Tady je to rovina potom, jo? A jak to, že tam je s váma ten chlap? Oni tam stáli a fandili. Oni tam fandili na tom místě, kde se to zadřelo? No ono, vždycky, když se to někde zadře, tak tam stojí fanoušci, protože to jsou hrozně populární místa. Jo, to jsou místa, kde oni se těší, že tam uvíznete. No ale tak, jako bychom si to trošku prošli, protože má to není žádná legrace, ten Dakar. Ne, a je výborný ten dort. Je, tak já jsem se s tím pipla. Ale... Ano, je to jeho. Tady máte když tak pitíčko, řekněte, co budete potřebovat. Kafe už tam je vypil. Kafe potřebuješ, ještě chce kafe. Olí chce ještě kafičko. Přineste, no to tady není. Ne, to ne. Michalo, tak si sedněte a to přinese někdo jiný. Tak já zase, když jste mi dal takhle dobrý dort, celý jste pek celou noc, že jo? No celou tak. Ne, ale... Teda kluci ho trošku špatně vyprali, no. Ale tohle je v oblečení, co jste měla na sobě. No ale teďko mě zajímá jedna věc. Tak dejme tomu, kdybyste to teď popsala chronologicky. Mm-hmm. Přijedeme, kvalifikovali jsme se a teď přijedeme kam? Myslíte na Dakar přímo, když přijedeme? No na Dakar, říkal jsem, že si pojedeme Dakar. No. Do Argentiny. Přijedeme do Argentiny, kam? To už nevím, na letiště. No na a z letiště? No z letiště přímo jedete do bivaku. No to se na první stage. Na první stage. Budeme to tak říkat česky, čili na první stanoviště. Na první stanoviště. No. A čekáte, až přijde... Dobře, ale tak já nemůžu si někde začít stanovat, že jo? Můžete. Já musím jít tam, kde se začne, ne? No to ví váš tým, já jsem jezdec. Jo, takhle, to ví, oni vám řeknou tady, Olí. Ano.
A já vím, že tady mám ten stan, tak já tam spím. Tak a vy tam máte stan, tam bydlíte sama? Bydlím. Já a žirafa. Žirafa? Žirafa. Já mám takovou malou plyšovou žirafku. Do plyšáče? No. Ne, v pohodě. Ne, dobrý. Když vám tesknu, tak... Ne. Tak na co máte? Já na ní spím. Jakože jí máte pod nohou? No. A to máte jako talismana? Mám jako talismana. Aha. Mě hrozně chutná ten dort. Nedávejte si, ne, to si dávejte. No, a teďko dobře, tak tam budete, oni vám řeknou, kdy se startuje. Jeste. Dobře, se blbě mluví s plnou pusou. No to nám to nevadí. Ono tím budete zábavná zvláštně, že to budete jako... Oni vám přesně řeknou, že hele, ve 4 ráno stáváme. No. V 5 máš stát na startu, tady máš roadbook a jedeš. Tak já ve 4... Tady máš? Roadbook, to je naše GPSka, to je jako i papírová, taková papírová. Aha, roadbook. Na orientaci, kudy se jede. Ano. No, a teď teda ten tým se stará o tu 4-kolku. Vy spíte na žiravce. Ano. A ráno vás budí někdo z týmu? No, budí mě z týmu. Někdo vás budí? Vy se oblíknete nebo spíte oblečená? To já spím normálně v pyžamu. Pyžamu? Ale to oni mě vytáhnou ze stanu, za nohu většinou, protože já protestuju, jakože na mě se nechce stávat. Nechce, no? Ne, nechce. A pak mě oblíknou do motokrosového a jedu. Tady máme. Ježiš. To vypadá, že to je profesionál tohle, oni dělají často. Měla proto dojít sama. Já to proto nedělám, že já to jinak nenosím, než on. No, ale takže oni vás teda pracně probudějí, oblíknou vás, oblíknou jako pomůžou vám oblíct. Vy necháte žirafku. Přesně tak, nechám žirafku mechanikům a ty mě posadí na 4-kolku. Posadí vás na 4-kolku a vyjedete. Takhle mě vystrčí a já vyjedu. A vyjedete hlava nehlava naplno. Ne. Ne? Ne. A jak jedete? Jako holka, pomalu. Jako holka pomalu všechno vyhráváte, hele? Nebo tak ono soutěží tak málo holek všude? No ono nás moc není. Na celém Dakaru nás vlastně bylo 6 žen, motorkářský i 4-kolkářský kategorii. Jo. No to je taková napřed, ale a teď vy jedete a to jedete podle toho rollbacku, se díváte kam. No a když se stane něco jako tady, že se to zadře takhle, nebo... Tak mě vytáhnou. Vytáhnou. Kdyby tam nebyl nikdo? Tak si musím pomoct sama. Je to no a to uděláte náročný. Jak? Jednoduše slezu ze 4-kolky, vezmu si ji a vyhodím a jedu. No jo, tak já, že mě to blba nenapadlo. Já se ptám, jak debil. No a stane se třeba někdy, že jako máte ještě jinou poruchu, než jenom, že vytáhnete 4-kolku, dáte ji vedle a jedete? Třeba motor se rozbije. No, stává se to hodně často. A co uděláte? Opravíte si motor a jedete? Já takový mechanik nejsem, ale třeba se mi stala taková, že se mi přetrhlo lanko plynu. To jsem si opravila takovým kuriózním způsobem, že jsem to udělala očko a normálně jezdíte na plyn takhle. Já jsem si to dala na palec a tahala jsem tahala k sobě celou. Tahala jste palce. Jak dlouho jste tahala? No tahala jsem 300 kilometrů, takhle závodní. To si mohla uříznout prst, že jo? Taky jsem přijela. Bacha, druhý pokus, jsem nervózní. Jsem nervózní. Bravo, díky. A už teď nevím, bylo to pro mě nebo pro vás? Můžeme se rozdělit. Ne, pro vás. Děkuji. Ale vy jste tam měla něco, jsem čet, že nákladňák vám do toho vrazil, tam teda kamion, bude tam závodí kolem, že jo, tam závodí všichni najednou v podstatě, ne? Všichni najednou a jenom já s kamionama, protože jsem hrozně pomalá, takže já jsem měla tu smůlu, že jsem opravdu ta holčička a motala jsem se mezi ně a skočila. Jako vepředu jsou ty hysterici na těch motorkách, chlapy, závodní auta, pak jsou kamiony a vy s nima, já jako s nima. Ty pomalejší. Mám takovou jakoby skupinku. Skupinu. A co se vám stalo s kamionem? Vytáhávala jsem 4-kolku právě takhle z písku, no a přijel kamion, který byl netrpělivý a nepočkal 2 minuty a skočil mi na přední kolo. Naštěstí se nic nestalo, takže jsme jeli dál.
Jako narazil vám do toho? Narazil mi přímo do mojí čtyřkolky. Je to nebezpečný? Je, hodně je to nebezpečný. Hodně, jo? Jste se třeba převrátila nebo nic? Převrátíte se, spadne to na vás, cokoliv. No ale tak způsobila jste si nějaký vážný zranění? No umíte si představit mě, když to na mě spadne, co se stane? Hned se zlomíte. No, takže se vám stalo? Zlomila jsem si nos. Nos? Nos. Všechny. To by mě tak nevadilo. Všechny. No. Mně by se to mohlo naopak zlepšit. Mě ho taky zlepšili teda. Jo? No. Taky trošičku ta plastika tam proběhla. Jo? Takže jste si nechala rovnou dělat parádu. No moc jim to nepovedlo. Když už jste u toho, pane doktore, udělejte něco parádního. Dělejme to všechno. No tak co ještě jste si způsobila? A pak už jenom žebra jsem si zlámala. Žebra. No a že vás to neodradí takový? Tak tady kolega taky takhle zná, takže ne. No, ale teď druhá věc, jak dlouho to trvá? Když takhle jedete, tak jedete od rána kolik hodin? No já jsem pomalejší, takže já třeba v 5 ráno vyjedu, nebo v 6 ráno a vrátím se v 1 v noci. Takhle. A je to 14 dní. Když říkáte vrátím, to znamená tam, co jste vyjel, nebo tam to? No to zase ne, to já se vrátím. Ne, doufám, že jedete dopředu. Já jedu dopředu, do dalšího stanoviska. Jsem začal říkat, že bych vyhrál Dakar možná, no. Příští rok v těch důchodcích bych měl šanci, ale... Čili vy přijedete v 1 v noci a v 5 ráno zase jedete. No. Teď hygiena to... Není. Není. Ne. To moc nestíhá. Čili to je pro fanšmekry jenom. Hygiena není, čili flaknete sebou žiravka a ráno zase v 5. Přesně tak. A mezi tím si ještě musím vykreslit ten papírový roadbook, tu moji GPSku na další den. To trvá tak 2 hodiny, takže nespím. Vykreslit, jako nakreslit si tam ty body? Mm-hmm. To si vykreslujete, abyste věděl ty změny směru a jestli máte na jaký azimut, na jaký směr jedete. Vy si tam rájete na skauty? No, já si to vykresluju. Azimu, ta buzolie a tohle. To mi doma vysvětlovali, co to je. GPSka, se tam podívám, si tady aktualizuji a je to... A ještě mi bude říkat, odboč doleva. Ne, to mi neříká. Přepočítávám. Ne, tak to je takový staromilský, ne, jde o to vyhrát, tak co tam blbnou s těmahle papírkama? Taky nevím. No, a když tohle to jako dáme stranou, to ježdění, tak co je takový vaše hobby, jako jiný? Já miluji četbu knih. Četbu knih? Jo? No ne, protože tohle je takový jako možný sport vlastně, když dneska už taky tak ne, že jo, ale je to to oblečení a benzín a prácha duny a tohle, tak je to takový neženský. Tak jestli máte něco jako kompenzaci? Tak asi všechno, tak určitě miluji nakupování, jako každá ženská. Vy milujete nakupování, No. Když na to mám čas. No a co ty stroje, jako co ovládáte, tak to je jedno, jak je silný, vy můžete mít silnější než vaše kolegyně? Ne, my to máme jasně daní, musíme mít prostě motory tak, jakoby, jak jsou v pravidlech. Aha, takže já tu mám... Ty kubatuře. Ty kubatuře, ale mě nevadí, na čem jedu, to tak nějak jako... No to vám je to jedno, co tam ráno tým přichystá? Oni řekli, jak a si uložej žirafu a jedeme, že? Přesně tak. Ne, na druhou stranu jdej, na týhle ležela dneska, no. A jedete? No a co, když se to rozbije nebo zničí? No, když se to rozbije, tak já si to umím opravit. Tak nějak trošičku. To umíte opravit, jo? Umím. Jako jak umíte si to opravit? No skoro všechno, kromě takových těch závažných věcí, co se týče motoru. Když nemám s sebou náhradní dílek, to neopravím. Ale nějaký maličkosti si opravím jako sama. Jako třeba jaký? Třeba to lanko plynu. Jo, a vy tam máte Vercaik sebou jako? No, já mám takovou pásku, MacGyver pásku, a ona opraví všechno. Jo, že já to vždycky obmotám. A když to nefunguje, tak to obmotám víc a jedu. Jo. A co třeba partnerovi, když je špatně, nebo objeví se s páskou? Mechanik, jo. No, ale on je to drahý, ne, tyhle ty? Moc. Moc, jo? To hodně drahý koníček. No a tak máte nějaký sponzory? Já jsem po těch 10 letech, co jsem už si tak nějak říkala, intenzivní práce, a tak ty sponzory mám a jsem ráda, že mi pomohli, že mi vlastně vyšli vstříc, protože bez toho bych ten Dakar jet nemohla. No to bude, ta cesta jenom tam, že jo? No. A to nejsem jenom já, to musím ještě zaštítit mechanika a další lidi, aby mohli vlastně se mnou jet. No ne, když tam jede 18 lidí, já bych to zredukoval teda. Já to navrhnu. No a proč je jich tam 18?
každý má prostě svoji práci, každý tam prostě má něco svýho a...